mohlo by se zdát, že Miloš Zeman byl tak strašný prezident, že Andrej Babiš prostě nemůže být horší. No a to bohužel vůbec není pravda. S Babišem se totiž může velmi snadno stát, že bude mít prezident zcela reálnou moc v podobě své vlastní strany v parlamentu, která může klidně vyhrát příští volby a vytvořit vládu. Tím by se rozbil ústavní pořádek, moc by se vychýlila do jakéhosi podivného prezidentského hybridu a většina ústavních pojistek by popraskala. Takže bohužel není vůbec jedno, kdo vyhraje prezidentské volby a je extrémně nebezpečný, aby to byl zrovna Andrej Babiš.